Tak dneska čača, trošku se roztančíme a jdeme na sestavičku. Tak jak jste zvyklí na lekcích a jdeme na sestavičku. No, naučíme se. Tak, basic začátek. Ča-ča, raz, dva, tři. Ča-ča, dva, dva, tři. Budu dál. Ča-ča, tři, dva, tři. Ča-ča, čtyři, dva, tři. Ča-ča, raz. Jo? Ukážu jenom tenhle ten krok, že noha, noha, pam, pam, pam. Noha, noha, pam, pam, pam. Od začátku a přidám dál. Ča-ča, raz, dva, tři. Ča-ča, dva, dva, tři. Ča-ča, tři, dva, tři. Ča-ča, čtyři, dva, tři. Ča-ča, raz, dva, tři. Ča-ča, dva, dva, tři. Ča-ča, tři, dva, tři. Ča-ča, čtyři. Tady, jo? Ještě jednou jenom toto, od toho začátku. No. Ča-ča, raz, dva, tři. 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 Ča-ča, raz. Jsem tady na levé noze. Je v podstatě jedno, jak to počítám, hlavně, aby tam bylo to ča-ča. Tady. A budu dál. Udělám. Dva a tři a ča-ča. Raz. Mám, že to říkám správně. Zkusíme ještě od začátku. Ča-ča. Raz, dva, tři. Ča-ča. Raz, dva, tři. Ča-ča. Raz, dva, tři. Ča-ča. Raz, dva, tři. Ča-ča, raz, dva, tři, ča-ča, dva, dva, tři, ča-ča, ještě jeden, ta, ča-ča, raz, dva a tři a ča-ča, raz. Budu dál, dva a tři, ča-ča. A stojím na levé noze, jo? Stojím na levé noze, takže od toho dělal jsem ty dvorky. Končím tady. Raz, dva a tři a ča-ča. Raz, zadem, vedle, předem, přetočím, jsem tady. Stojím na levé noze, pravá je pokrčená. Jo? Teď si tam dáme nějaké hrudníčky, záleží na vás. Klidně jenom takhle. Jo? Zkusíme
takhle pocať celé na počítání. Sedm a, sorry, ča-ča, raz, dva, tři, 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 ča-ča, raz, dva a tři a ča-ča, raz, dva a tři, ča-ča, raz, dva, tři, jo. Teď by to mělo být ča, ča, raz, dva, tři, můžeme jít třeba do Včka, dva, tři, ča, ča, raz, dva, tři, ča, ča, raz. Tu už je konec, jo, skončíme tady, doťapeme nějaké Včko a je konec. Tak, zkusíme na nějakou písničku. Možná hned tu první, ta byla celkem pomalá. A nebo ne, pustím se kouku bárnickou. Thank you.
listening. Tak já moc děkuju, že jste se dívali. Trénujte, tancujte a těším se. Ahoj.